proč Šmíd jel žoublu za Švendou, ale tak každého věc. Máme 2 dvojičky, Páník, Matyáš, Švenda, Šmíd. Minulé jízdě Jan Šmíd potvrdil prasklou polosu, tak teď se zdá, že auto už funguje správně. Z minulé jízdy musel Honza Šmíd odstoupit, že potřebuje nějaké cenné body do dalších počinů. No a Honza Páník letí. Ha. Na to, jak to auto bylo poškozeno, tak Honza Páník má opravdu dobrou rychlost, dobré tempo. Čekali, že Matyáš souboj Matyáš versus Jan Šmíd. Jak to dopadne, to bude velice těsné, ale myslím, že by tam Matyáš měl dostat svý japonský stroj dřív. Oj, teď se si Šmíd vůbec nemazil a Matyáš to pokazil. Jen takže nešel. Nechci děsit záchranáře. No, tady udělal Jan Šmíd dobrou práci pro sebe. Bohužel ne pro Andrej Matyášek. Honza Páník do dalšího kola se svým bizonem. Honza Páník, mělo by to být před Jana Šmída a v pohodě. Honza Šmíd, 2. místo, Andrej Matyáš 3. Honza Páník po té velké kolizi, kdy rozstřelil své fečko do Zemanovy zdi, lídrem této jízdy. Další kolo Honza Páník a Honza Páník už má za sebou Šmída. Dva Honzové se vydali do těsného souboje. Šmíd versus Páník. Andrej Matyáš odpadl z toho těsného souboje. Tak nám tu souboj zatím dokonal je tak, že Honza Páník setřásl Honzu Šmída a vypadá to, že by takové pořadí mělo být i v cíli. Máme na věži vzácnou návštěvu Martinku Hapartovou. Chtěla jsi nám, Martino, něco říct? Přišla jsem odpovědět na otázku. Ano. Takže já jsem tady bohužel musel Martina říct, že Martina se nepočítá jako, že by mohla vyhrát.